vítejte v Sedmidomcích, jak se tyto trpasličí domečky nazývají. Dneska my se budeme zabývat takovou zajímavou enklávou. Je to prvorepubliková nouzová kolonie Rafanda, která se nachází ve svahu pod Bohdalcem. Kolonie se úředně nazývala pod Bohdalcem, ovšem místní lid razil jméno Rafanda. Teprve přes ulici je vlastní nedílná, samostojná Rafanda. Když se na ní podíváte, jsou to domky, které si každý postavil z materiálu, který našel. Bouračková, prkna, později rákos, nahozená omítka na tomto rákosu, střešní krytina nejdříve byla dechtová lepenka, později nahrazovaná eternitem. Nacházíme se přímo v autentické obecné škole, která se zde nejenom natáčela, ale dokonce se ten příběh tady odehrával, což se stává málo kdy, aby se to takto sešlo. A skutečně mladý Zdeněk Svěrák těsně po druhé světové válce navštěvoval tyto pavilony. Tady byla vstupní chodba vzadu záchodky a vlevo byla třída, jo? Tady ta třída z té obecné školy. Fakt. No, tak pojďme dovnitř.